Postavte se, ukažte se Mikulášovi a andílkům, ale i čertíkům, které ty děti jsou tady opravdu hodné. Teď si sedněte. O Pavlíku. Kubo, slíbíš tady čertům, že se polepšíš? Opravdu? No opravdu, nebudeš mi zlobit, budeš zlobit. Tak ho nenecháme odnést. Ne! Ale slyšíme to všichni. A Pavlíku, pane. Já myslím, čerti, že ho jeden čert bude muset popadnout. Čerti tě dneska odnesli. Tak co, Pavlíku, taky slíbíš? Tak, Pavlíku, nahlas, ať to všichni slyšíme. Tak, to je rád, dobře. Tak my tě taky nenecháme, že ne, děti? Ale polepšit, hochu, polepšit, tak si sedni. Petruška se přiznala, kdo pak Martin? A Peťa Podolský je nemocný, že jo? Adam už stojí, tak polehčující opět. Přiznali se a taky polepšit. Vidíte, že čerti všecko, všecko vědí. Takový šnečky tady ještě máme pomalý. Na všecko, všecko jim moc trvá. Vojta Šaba tady. Tereska je nemocná. David. Vidíš to, že to ty čerti vědí, Davide? Adam, kde je Adam? Jste si připravili takovou říkánku, tak 3, 4. Čerti, čerti, čertíci, dneska máte svátek. Klepejte jak bratříci, černé duše
kdo zná? Kubíku, ty máš co polepšovat, tak řekni čertu mami Kulášovi. No, výborně, Kubíku, tak je vidět, že už se lepšíš, ale ty se na ty čerty ani jsi nepodíval, viď? Teda, podívej, oni už se tak nezloběj na tebe. Takže budete hodný? Jo, co to je, jo, budete zlobit nebo ne? A co řekneme Mikulášovi a čertu? A co říšníci, celá druhá třída, polepšíte se? Ano! Všichni?